Kdysi dávno, hluboko v lesích, byla jedna malá vesnice, ve které žila malinká stvoření. Říkali si šmoulové a byli hodní. A pak tu byl Gargamel, ďábelský čaroděj, který byl zlý. Šmouly nechci ani vidět. Dostanu tě, dostanu vás všechny, i kdyby to byla ta poslední věc, kterou udělám. Ten les je tam pořád. A když budete dobře poslouchat, možná uslyšíte Gargamelův křik. A když budete hodní, uslyšíte i ty malé šmoulí neposedy. Hlavně zachovat klid, šmoulové, co pak máš za potíže, váhavko? Chtěl jsem si prát kalhoty, ale sila chce, abychom šli plavat a já teď vůbec nevím, co mám dělat. To není tak velký problém, vyper si kalhoty při plavání, ne? Skvělý nápad, taťko šmoulo. Od toho tady taťka je, se vším si ví rady. Pojď, váhavko, já věděl, že ti taťka dobře poradí. Ale mě s gumolepem neporadí bohužel nikdo, dědečku. Moula Porte, pořád tě všichni jen vyrušují a ty pak nezvládáš vlastní práci. Taťko Šmoulo, taťko Šmoulo. A je to tu zas. Dobrá zpráva, taťko Šmoulo. Jistě jsi slyšel, že já, Šmoula Koumák, jsem organizátorem brigádnického úklidu Harampání. Chválihodné. Ale jak si mám problém? Ano, Koumáku. Můžeme pár věcí složit před tvůj dům? Klidně, Koumáku, nevadí mi to. Díky, taťko Šmoulo. Taťka řekl, že mu to vůbec nevadí. A Koumák řekl, že taťka řekl, že mu to nevadí. Tak jdeme na to! Teď uvidíme. Špetička prstoprášku by měla gumolep zdokonalit. Co se... Ale ne... Zdá se, že tvůj prestoprášek vylepšil gumolep až moc. Tího šmouli, o co tady jde? Přece si řekl, že tu můžeme pár našich věcí uskladnit. To ano, ale nebylo by snad lepší postavit pro ty krámy někde nějaký sklad, pro ty věci. Někde, kde by tak nepřekáželi, třeba pod zemí. O, skvělý nápad, taťko Šmoulo, s tvou pomocí to brzy zvládneme. Tím si nejsem jistý, Šmoulinko, musím dokončit svou vlastní práci. A to ne, taťko Šmoulo. Musíš nám pomoct. Šmoulové, není důvod obtěžovat taťku Šmoulu. Můžu totiž taťku zastoupit. Ty? To snad ne, tohle nechceme. Byl bych mnohem lepší, taťka. Dokonce já bych byl lepší, i když vlastně... Už přestaňte, klidně si to všichni zkuste. Předávejte si čepičku a každý z vás se stane na chvíli taťkou Šmoulou. Ten pravý si aspoň trošku oddychne. Nevím, jestli je to dobrý nápad, dědečku. Díky, dědečku. Ničeho se neboj, taťko Šmoulo. Aspoň pochopí, že být taťkou Šmoulou není žádná legrace. Já chci, Počkat, co si o sobě vůbec myslíte? Ustupte. Nejlepším řešením bezesporu bude, když si o čepičku taťky Šmouly hodíme. Výjimečně s tebou souhlasím. No. Tedy takové hození jsem na mysli neměl. Usta Šmoulů, dnešek je první den, kdy nemám ze Šmoulinky radost. Kutile, briketko, poslyšte, kolikrát vám to budu všechno opakovat. Tamhle ten trám dejte na druhou stranu. Ale Šmoulinko vlastně, taťko Šmoulinko. Žádné ale, taťka ví přece všechno nejlíp. A proto vám říkám, ten trám s květinami přesuneme. Pak to bude hezčí. Možná hezčí, ale stabilnější to bude určitě tamhle. To je hloupost. Dělejte, co vám říkám a za chvíli tady máme ten nejšmouléznější sklad. No, ty jsi taťka. Šup, briketko, jedem. Oh, oh.
věcí jsem si jista. Být taťkou není nic moc. Potřebuju žemíky. Poraď nám, máš čepičku taťky Šmouly. Nemám rád čepičku taťky Šmouly. Trošku se mi potom Šmoulím hemření stýská. Ale když budu mít klid, tak snad konečně dokončím ten svůj gumolep. Jestli u toho vydržím sedět tak dlouho. Moulovadě, vydržíš sedět déle, než myslíš. Tvůj gumolep je zřejmě dobrý. Velký Šmoul, snad si mi Šmoulové vedou trochu lépe. Kdo ví, možná, že se naučí hledat odpovědi sami, místo aby běhali za tebou. Vyvezte ten odpad. Ne, nechte ho uvnitř. Když zas nevím, jestli mám odpadu moc nebo málo. Mohl bych se zeptat taťky Šmouly. Na druhou stranu jsem tady teď taťkou. Vlastně já? Taťková Havko, kde mám začít kopat? Tak co třeba tamhle? Dobře, že ses konečně rozhodl. I když vlastně možná radši tamhle. Co pak může taťka takhle měnit názory? Napadlo mě, že tam by to bylo lepší. A co třeba tamhle? Ne, kousíček dál. Ne, a... Taťka, ne taťka, já budu prostě kopat tady. Promiň, Váhavko, ale potřebujeme tady taťku, který umí rozhodovat. Proto jako taťka Mlsoun činím první rozhodnutí. Bude oběd. Je přestávka! Nešiko, počkej chvíli. Všichni nástup! Už pojďte! Velice hladový, Šmoulové, ale já mám větší hlad. Taťko Mlsoune, kde mám vykopat další díry? Zkus to třeba tamhle, Briketko. Já mám práci tady. Dík, taťko Mlsoune. Nemáš zač, Briketko. Taťko Mlsoune, kam mám vysypat tohle? Můžeš třeba tamhle. Jasně, taťko Mlsoune. Dobře, že tenhle taťka se umí rozhodnout. A navíc dělá prýma sendviče. Já se při tom vofru nestačím ani najíst. Střídání taťku asi nebyl dobrý nápad. Máš pravdu, Kutile, ale klidně může být ještě hůř. Takže nyní, když já, taťka Koumák, všechno řídím, nemusíte se naprosto ničeho bát. Stačí jen respektovat moje detailní plány a nemůže se nikomu vůbec nic stát. Nemám rád detailní plány. Přeji vám hodně štěstí, mý malí Šmoulové. Dávej pozor, ten Šmoulíš, dívej se na cestu. Podle Koumákových plánů mám ty hřebíky zatlouct tady. Podle Koumákových plánů se mají vytáhnout. Počkej, proč ty hřebíky vytahuješ, když jsem je zatloukl? Protože je to v plánech tati Koumáka. Jak je to možné? Já také dělám podle jeho plánů. Koumáku! Mona Lisa. A mistrovské dílo. Nešiko, co to vyvádíš? Dělám jenom podle plánů taťky Koumáka. Tak se mi zdá, že to tentokrát taťka Koumák naprosto a vůbec nezvládnul. Podle mých plánů bys měl řezat tady, Briketko. Tohle není dobrý nápad, taťko Koumáku. To si jenom myslíš, nezapomeň, že taťka jsem tady já a podle mě máš řezat tady. Jak myslíš, taťko Koumáku? Na tom papíře to vypadalo jinak. Dost bylo taťky Koumáka. Až já budu dělat taťku, v první řadě se zbavím tebe, Koumáku. Klid, Siláku. Správný taťka je vždy trpělivý. I když jde o Koumáka. V tom případě dělat taťku není žádný med. Ano, Šmoulové moji. Ne, Šmoulové moji. Dobrá, Šmoulové moji. Ne, Šmoulové moji. Šmoulí zraky, zbuď se, taťko Šmoulo. Ach, velký Šmoulo. Je tu takové ticho, že jsem asi usnul. Aspoň si měl klid na dokončení svého gumolepu. Hlavně, jestli funguje. Nemusíš chodit pro pravdu daleko a nejspíš nepůjdeš vůbec nikam. Oh, bože.
Bože, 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 raději tu čepičku vrátíme taťkovi. Určitě ten problém se skladem nějak vyřeší. Šmoulinko, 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 správné šmoulí vůdcovské schopnosti všechno napraví. Kdybych byl taťkou Koumákem, já hned bych si věděl rady. Já bych to taky dokázal. Jako taťka Váhavka bych se teď už uměl rozhodnout. Nebo ne? I když vlastně... Šmoulinka má pravdu, být taťkou není jenom červená čepička a rozkazování druhým. Všichni jsme si na taťku jen hráli. Teď čepičku vrátíme kam patří. Na taťkovu hlavu. No tak vidíš, aspoň si poznal, že to funguje. Co se děje, šmoulové modi? Něco s naším novým skladem. Začal se hroutit a ničí celou vesnici. Rychle musíme jednat. Kutile, mám řadí. Jistě, taťko Šmoulo. Malíři, nešiko, honem kameny. Už jdeme na to, na nás je spoleh. A vy ostatní za mnou. Už jdeme, taťko Šmoulo. Výborně, teď je to dobře. Pokračujte v práci, šmoulové. Ještě pár kamenů a stěna je zpevněna. Jasně, taťko Šmoulo. Měli bychom taky nějak zpevnit našeho nešiku? Takhle se dobře pracuje. Byl bych radši, kdyby už to bylo všechno hotové. Jo, takový projekt vyžaduje týmovou spolupráci. Taťko Šmoulo, potřebujeme tady ještě gumolep. Hned to bude, šmoulinko. Další vědro gumolepu. Ovšem, taťko Šmoulo. A trašmoulně, můj plán se střídáním taťku nebyl nejlepší. Mohlo to dopadnout mnohem hůř, kdybys nezasáhl, taťko Šmoulo. Nevím, dědečku. Řekl bych, že některým šmoulům zkomplikoval život hlavně můj gumolep. Vypadá to tak. Byli jste skvělí, mý malí šmoulové. Díky, taťko Šmoulo, ale bez tebe bychom to nezvládli. Teď mám místo na rezervní činky. A já zase na zásobu jídla. Pokud vůbec nějaké bude. A všichni už víme, komu patří tohle. Taťka Šmoula je jenom jeden. A tak to má také být.